Nacházíme se u vodní nádrže u Zřídla Natálie ve Františkových Lázních. Tato labutí rodinka je kompletně celá okroužkovaná. Odečítací kroužky s nápisem Národní muzeum Praha a s určitým číslem, kódem, slouží k účelu pozorování migrace tohoto ptactva, kam odlétají, odkud přilétají. Narodilo se jich v květnu 8 těch mladých. Je veliký úspěch, že zůstalo 6 mláďat naživu až do této doby, protože je 50% úmrtnost nebo 50% naděje, že ta snůška dožije dospělosti. Z hlediska výživového efektu není dobré, aby kolem jdoucí turisté či lázeňští hosté přikrmovali toto vodní ptactvo či jiné ptactvo z důvodu toho, že pečivo je pro ně nutriční naprosto nevhodná výživa, která jim pouze zaplní žaludky nevýživovou hmotou a může nastat i úmrtí. Labutě a vodní ptactvo, které se naučí lidské stravě, potom ztrácí reflex se samoživit, protože, jak známo, labutě se živí výhradně rostlinnou stravou, občas smlsnou nějakého toho mlže. Je důležité, aby správce vodní nádrže ve spolupráci s městským úřadem či městem Františkovy Lázně do těchto prostor umístilo informativní tabule Nekrmte vodní ptactvo, nezasahujte do jeho výživy. Labutě odlétají na podzim na tekoucí vodu, protože vodní nádrž zamrzá a labutě by se neměly čím živit. Některé labutě odlétají na řeku Berounku nebo na Vltavu, na Ohři, do Chebu a některé dokonce odlétají až na Berlínská jezera. Tento živočich je obecně chráněn podle zákona na ochranu přírody a krajiny. Nesmí se lovit, střílet, chytat. Samice váží kolem 8 kg, samec kolem 10. Labutě velké nebo jiné vodní ptactvo se může na podzim, pokud mají nevhodné podmínky pro hledání si potravy, tak můžou se přikrmovat ovesnými vločkami, které obsahují i vitamíny, nebo obilím, nebo zadinou, to znamená odpadem z obilí. Vidíte, že jsou hladoví. Je to velice důležité, tato environmentální výchova, protože lidé o tomto nešvaru moc neví.